Tak, Stanko maluje. Ahoj, Danko. Dobře se maluje? Dobre. No. Toto je tá najhoršia časť. A nejlepší je tady hned za stánemkem. Že to je to, prečo tu chodíme. Podívat se na surfaře. Dneska nám trošku počasí nepraje, ale zase praje surferom. Lepšie je byť na druhej strane ako tu. Na které druhé straně? Za plotom. Za plotem, hm? Hlavne mám Všude dobře, jenom ne v práci. práci. Tak no. Ešte trošku. Ještě trošku pomaluješ a Ešte trošku. bude svačina. Ideme na loď. Tak to vypínám, Stanko.